Ty jsi moje kočka. Au! Já ti ukusnu hlavu. Dobre. Milovala. Jedu vnitřkem. Tak kozel už jede, tento vždycky jede jako vado, já to tady chillu a to mám vpít. Tak. Ale já jsem tady vzal tak se smrzím, nemrzí, já se ty lidi. Takže ty jsi tady jel jak hovado. Já jsem tady jak prase, já jsem bílý příhoda, já. Ty vole, tady to je mega hezky, já furt obdivuju lidi, co dokážou si barák postavit do kopce, mají tady krásný výhled, mezi tím se projíždějí dva kryt. Nevidím tam nic. To je černý? Jo. No, není to černý, že ne? Je to černý. Vidí to červeně nad tím. A červeně a tam je čas. Ne, je tam úplně černá obrazovka a nad tím tam je takový malinkou červený obrazovka. Mně se vypla GoPro. Ne, nevypla, dobrý, ono jenom po nějaké době se to zruší, takže... Kurva, teď zas účest budu mít jako... Ty vole, ona se mě bude tlemit, že mám na hlavě GoPročko. Ale až pojedu s ní, tak já si to natočím, takže má smůlu. Co, pojez? Čau. Moje žena! Ne, vypínám to. Can't fuck with me, no, low key they want my D. Oh, what they want to talk about, oh my god, niggas gon' talk, all of that.